vás srdečně zdravím a vítám vás u sirického kompasu na měsíc. Březen. Je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrné. Co myslíš, radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Tak, barvu. Mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Uvidíte, co jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. A jiné, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadá nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemně se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytičko, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během 2 dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musí jen spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám. Ale teď si tak říkám, když jsem se zasekl toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemíte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemění už taky někde měli. Já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako byl to proces. Ale taky je to způsob uzemění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky
pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi Hyenou a Gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s váma budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice, já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. A že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanské zvíře. Tak pojďme na to. Čauda, milí lvi. Čauda. Tak, mám tady připravený balíček karet a vezmu kartu z vrchu a vychází vám jelen vapity. No mě pod ním chodí agrese, potřebná k nějaký obraně. Jo, ale pojďme si ho přečíst. Oh, pokolikáté to řeknu, omlouvám se vám, špinavé prsty a nechty. Páč jsem tady něco maloval a nechce se mi nějak drhnout. Tak, jelen vapity, tak si ho najdeme. Číslo. Strana 75, takže pokud si chcete doplnit svou věštbu, pak si vezměte knížku nejbližší ležící k vám. A co? No, že to si stranu 75 a přečtěte si. A poví vám něco k tomu měsíci březnu. Tak. Jelen vapity. Sebedůvěra, síla, uskutečňování snů. Hrdý jelen předvádí svoje parohy a na váčku z jelení kůže leží ceremoniální nůž. Rukojeť je z jeleního parohu a čepel z obsidiánu. Původně mívala ostrý hrot. Ať se obsidián našel kdekoliv, používal se na zhotovování posvátných předmětů pro ceremonie. Nevím, proč mi tam teď hodně chodí... víte co? Hra o trůny. Tam taky přece obsidián. Jo, byl proti, jako ochrana proti bílým chodcům. Nejlépe ho znali Inkové a Májové. Tyrkys vložený dovnitř přináší ochranu. Majitelem nože na našem obrázku je Vananíčo. Nebo Vananíče. Kdo ví, jak se to čte. Tento nůž se používá na krájení nebo rozřezání negativní energie i k vyříznutí špatného ducha z těla při duchovních operacích. To bych teď potřeboval. Taky máte někdy pocit, že byste si vyřezali všechno z těla. Hrdý a tajemný zpříma zde stojí, naplněn pýchou svou, nic se nebojí. No, něco mi tam chodí, lvi, že tak, jak vždycky jako vás moralizuju v tom, jako jak nemáte projevovat svou sílu, tak teď přichází asi čas, kdy se jí máte chopit. Domorodé kmeny říkají, že jelen vapity dovede vytvořit zmatek mezi svými nepřáteli. Ví, jak splynout se svým prostředím a stát se neviditelným. Je to hrdé a majestátné zvíře s obrovskou vytrvalostí, proto je schopen uběhnout dlouhé trasy. No, něco mi tam chodí, že... Ví vlastně aktivita pro... jako... sebezáchovu.
má bystré smysly a svoji sílu a odolnost používá k tomu, aby unikne z nebezpečí. Nevím, proč něco mi tam chodí, že pro někoho to může být jako pomocník překonání důsledků z onemocnění koronaviru. Nebude bojovat, pokud si myslí, že to není nezbytně nutné, ale pokud k boji dojde, vyrovná se kterémukoliv zvířeti, včetně medvěda. Během období páření, kdy bojuje o svou laň, je jelen extrémně agresivní. To je to, co mi tam totiž chodilo, když jsem to říkal, jo, o té agresi. Extrémně agresivní. Po zbytek roku žije v harmonii se samčími bratry. Takže otázka je, jestli jste v říji. Jelen Vapity stojí vždy v čele a dá ti to znát. Jeho šamanský lék ti pomůže, pokud jsi plachý nebo nejistý. Pokud situace vyžaduje, abys učinil silný dojem, vzívej jelena, který tě naučí sebedůvěře a tomu, že je správné bojovat za to, co je ti drahé. Dobře, tak co? Co radši, co má být jinak? No. Některé části jeleního těla se používají jako afrodiziaka. Tak, já se odložím knížku a asi se napiju. Jo. Ztratil jsem s váma kontakt, nemyslím ten oční, ale ztratil jsem s váma kontakt na dálku. Proč? Říkáte, nechcete radit. No dobře, no. Tak já nebudu. Možná vám prostě stačí vědět, že máte jako šamanský zvíře Jelena Vapity, co? No asi jo. Jakmile vezmu knížku, tak úplně se mi chce spát. Přitom v té knížce je tolik cenných informací. Asi nemáte vědět, asi si máte všechno vyzjistit sami. A nebo stačilo jenom to potvrzení o té agresi. Možná to stačí, pardon. Tak, jenom dva pěta. Kafe jsem dopil. Mám tady čajík. Protože já tady koukám na vraní oko nad sebou. Už tady mám pověsený ten obraz, vraní oko, co jsem namaloval. To je ten s majákem, ten obraz. A ten maják tam vlastně není. Prostě ten obraz jmenuje vraní oko. Protože vlastně člověk, který jde do domečku na pobřeží za přáteli, tak vlastně jde podél cestičky a sní, to myslí si, že to je borůvčí vraní oko. A opět ho to vystřelí z těla. Má halucinace. A myslí si, že vidí maják, no. A ten maják tam stojí, na tom obraze. A dokonce na obloze svítí měsíc. Zvláštně, že ten měsíc se odráží z druhé strany toho majáku. Proto víme, že tam není. Protože to není možné, aby byl osvícený z druhé strany. No, asi něco podobného zažijete ten měsíc. Ne, že byste se museli nutně otrávit, to si nemyslím. Ale něco takového, že si myslíte, že něco vidíte a pak zjistíte, že to tam není. Nebo že to bylo jinak. Včera mi chodilo, že skutečně teď hraje otázku, co je vidět a co není vidět. Co vidím a co nemůžu vidět, protože je to skryté a že spoustu věcí se teprve jako ukáže. A teď, když tady s váma sedím, tak mám pocit, že to máte podobně a táhne mě hodně to vraní oko. Takže, levy, možná by to chtělo detox, silný detox od jakýkoliv návykových látek.
abyste měli jistotu, že to, co vidíte, není ovlivněný tím, co jste do sebe absorbovali. A když tady jsme hovořili o té agrese, nebo o té agresi Jelena Vapity, já jsem s ním měl teď hodně velký problém s agresí, jako svou vlastní. A nepomáhala už ani dynamická meditace od Osha. Jo, nepomohlo, že jsem tady hodinu skákal, křičel, že jsem se vyto... Nepomohlo, vlastně to vlastně jako zhoršovalo ty stavy, nepomohla ani, jak se jmenuje, no, kundalinní meditace vůbec. Obyčejná meditace nepomohla taky. Možná, že právě ten jeden vapity a ten nůž a to vyříznutí, jo, že něco, jako kdyby se měl vyříznout špatný duch, jo, tak jsem se oprostil od všeho, co šlo. Jo, od sociálních sítí třeba jsem se úplně odříz. Takže tady to odříznutí je úplně od něčeho, co vám škodí. Za cílem snížit vaši agresivitu, přestože vaše agresivita může být v určitý momenty použita pozitivním způsobem, a to je to, co jsem říkal, jo, že tam je ta nutnost sebezáchovy. A úplně, když si s váma sedím, tak strašnou žízení mám. Druhý hrnek čaje piju. Tak. Takový je poselství. Asi má taky hodně pít. Já se budu těšit příští měsíc. Čauky. Mňauky.